Dámy a pánové, krumlovští pišci a musím vás upozornit, že krumlovští pišci se zřejmě s námi tímto loučí, i když možná bude nějaké půlnoční překvapení. Nejsem si tím zcela jist, možná ano, možná ne. V případě, že by nebylo, pojďme ještě jednou zatleskat krumlovským pišcům na dnešní velkolepý výkon. Děkujeme moc, děvčata, bylo to úplně skvělé. Myslím, že jste tu lačku nastavenou hodně vysoko minulým rokem elegantně přeskočili. Teď se pořádně doplňte tekutiny, doplňte energii, ale danca tam má schované kočičí jazyčky, tak jim to trošku znárodněte. Tak, přátelé, ještě jednou díky krumlovským pišcům a teď bude taková zajímavá záležitost, protože zase se zde budou odehrávat i vedené tance, tance lektorované, tance pod přísným dozorem naší Kačenky. Nicméně první dva tance nebudou striktně historické, ale budou to tance z ranku takzvaného bretonského. Uslyšíte bretonské tance, nebo budete předvádět bretonské tance na bretonskou hudbu. A za tímto účelem bych na toto improvizované pódium pozval skupinu, která se jmenuje Trace. Tvoří dvě půvabné dámy a jeden stebilý mladík. Ty půvabné dámy se jmenují Jana Pleskačová a Martina Válková. Stebilého mladíka, myslím, není nic nutno představovat. Mikuláše Brajena, myslím, znáte všichni, kteří v tomto ranku něco znamenáte. A když jsem se ptal, co to vlastně je skupina Trace zač, přišla mi mailem tato odpověď. To myslím stojí za ocitování. Trace. 3 hlasy, 3 jazyky, 1 rytmus, k tanci a radosti, z uplakané Bretaně, o lásce, válce, smrti, údržbě travnatých ploch a o kachničkách. Myslím, dámy a pánové, že není potřeba cokoliv dodávat, snad jen pozvat někoho, kdo to tady mentálně zaštítí. Zatím